Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Resident Evil 6. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. A je to se snama zděje. Že by Ada nás unesla? Čert by. Tak pol depo, to jak vypadá. Ahoj. No já zase. Nevzlučná dvojka už. Jako by jsme byli manželé. Dynamite, to bude italsky. To teda, vyrvate, vítej. Vítej, vyrvat. Přesně tak, plnili jsme mu rozkazy, o to já nemůžu. Co teď už si nevěříš, nebo co? Já. Au. Odemčeno. Já si je tak leštil. No, klasično. Já. Počkej, nesebrali zbraně, furt můžu kopat. Si ukáž. Já jsem tam měl lupu. No ano. A, ty myši, no jo. Tak tě tam vyhodím, než se necháš sežrat. Ježiši, chvilku jdeš. Mám tam bota. Taky? Jo, výjimečně jo. Ale neke. Sherry! Hurry up! Come on! Sherry! To musím využít. Hej! Hurry up! Já, tam je něco modrýho. Pak musíme rozstřelit. Už? To nějak trvá, to zablokování botů. No, už to mám. Já to musím zaručně. Totiž. Bacha na myšky, ale šlapeš po nich. A pak tam je modrý kolečko. Já jsem se šel. A ty jsi mohl rozbít, ne? Mí na ruce. Moment. Zpátky už nemůžu. No, dobrý. Kde pak mám démona? Moderátora nejí. Démon spí. Ne, můžu počkat, hra Wi-Fi-em. No vidíš, tak na tě sere jenom. Jdeš, Jacku. Dělej. Fuj. No, ne. Fuj. Au. To vypadá, jak kdyby tě něco chtělo zbaštit. Vedle. No jo. Oj. On ti sežere. To vážně. Jo. Jau. To je vláda. Láhoda. Jak tě vykous, ty vole. Fuj. Fuj, tady bylo. Ale. Fuj. Jo. Tak to bylo hnus, ale. Furt nedostal pusinku, máš otevřít ty dveře. Musím to první zabít. Přecíme prolezání tím vzduchovým potrubím. Už? Ne. On po tobě skáče u končetiny ještě. Ta ruka, jak se tam plazí, ty vole, bacha záda. Cože? Jej, body, na zakoupení. Jo, počkej. Proč to nepodleze, když jsem tady zahodil tu ruku?
Save me from climbing through those air ducts. Už to bude? Zmáčkni čudlik. Hey, break down the door. Save me from climbing through those air ducts. Tak chodál běž, kámo. Od dveří. Ne? Hey, break down the door. Save me from climbing through those air ducts. Ježíš, nedrám prostě otevři. Hey, break down the door. Save me from climbing through those no. Ak se snáš. Okay. Jo, tam jsem viděl ten modrý. Aha. Ty se strefil. Když tady měla kala. Co tam začku bát? Náboje potřebuju. No já no. Devítka. První bond za celou dobu, ale co s tím zatím podle tebe. No. Rozstřel si tu minci nahoře. Jo. Na holku to není špatné, sice si 20krát se tím musel říct, co má dělat, ještě ti prohodila ve třelčí parza texturu, ale jinak cajk. Trrrr. Malinko. Jdeš texturou, ne? Jako ono pod tím je díra, takže technicky to neprošlo s texturou, ale prostě mi tam kopla tu hnátu, no. Aspoň znám já zábavu. Jo, já jsem to zvedl, jebl jsem s tím od dveře a dostal jsem trofej, takže cajk. Ale myslím, že tady se bude hodit ta brkovnice. Jo, jo. Protože granátomet mi nějak odešel. Ale mám 144 nábojů do pistole, takže... Do pistole mám celo. Not bad. To ještě je pojezdný den, nedá tady, jo? Když tak. No, ještě ani nejde zatahat. Tady bydna, dobro kovnice náboje. Inkubační komora, Tak, to tady bokem je, A, to chce baterii. Reserve baterii, no. Pistole. 154 nábojů do pistole. No, kde najdeme rezerv baterie? Paku. Dvou. Rezerv baterie 1 aktivovaná. 25% charged. Charged. Ty to slyším. Hele, kámo. To se asi furt složilo. Náročný vrata, ano. No. Nejsám nechce. Skočíš a trefíš se. Aha, dobře, tak ne. Já jo. Zbohem. Můžu skočit dolů? Jo, tady nahoře. Asi. Máš tady pak houpatko. A buď sem, nebo tam máš houpatko. A tam to zamřený, ale. Aha, tak ne. Aha, co pak je nahoře? Když se trefím, tak mi něco bude chtět dát tučnou hubičku. No jo, no. Jako sniper bych čekal, že na to stačit bude, ale nějak moc asi ne. Jo. Kaž, tady toho je.
Vetřelčí mlask. Žádný sliny ze strepu nekapou. Ale mám pocit, že tohle bývalo něco podobného i šestce, ne sedmice. Však tohle, jak se říká, tohle je šestka. Patrony do brokovnice. Víš, ale myslím, ale sedmice, víš? Beru kroch, no. Tak mám když, ale když, ty vole, občas to kolečko je tak kurevsky citlivé, že ti to spíš sere. Ale když člověk potřebuje switchovat zbraň na jednu konkrétní a ne se trefit. Ale jdem dotáhnout za páčku, tam náboje. No, tady pistole, no jo. A špatná strana. Aha, dobře. A tady to je zachcané od krve. Stejně dobrý, ty to zničíš a ono to ještě kvičí. A pojď za páčku to táhnu. A? Nejde, ty musíš na té straně. Hej! No tak proto tak kvičí, protože ta svině se ještě postaví. Dobře, no. Aha, tam máš duhou. Ohně, než se to zase zvedne, no. Ještě čtyřikrát do páčka. No. Každý mi patře, asi to vypadá. Do Cčka? Jo. Jo. To bude druhá strana, na duhou. Jo, to bude tam, jak jsme byli, no. Ono se to za chvíli, ono se to za chvíli zvedne, jdem pryč. Ale baka to jistí, taky. No. Aspoň jako využiju. Jeden to rozpůlí a druhý to odrovná. Tam ne. Ale jde to jako poznat, ten damage navíc. Tudy má? Já to jsem já. Jo. Potem výtah. Že přijede dřív výtah nebo kvíkač, co se zase složí. Se s náma ještě bude točit? Asi jo. Počkej, Bčku. Do Bčka musíme jít. Cčko. Oh, Ačko, tady. Zavřené. Ne, do Cčka máme jít. Aha. Tady počká. Počkáme. Bohem. Čau. Kufr. Pět tisíc bodů. Já u tomu Cčku. Jo. Další body pro mě. Oj, to je nějak moc, ale. A to je všechno, takže to je jenom bonusovka. To jsou jenom prachy, nic víc tady. Takže ty jsi na Cčku? Au. Pusťte mě! Je, proč to nešlo? Vidíme. Ajaj. Ne, že tam chcípneš, ty si tam užíváš zábavu. Ani ne. Ani ne. Boj. Jsem tu. Byla čase. Můžeš. Asi nahoře? Ale... Ne, ty jsi vlastně dole, že? Aha. Dolu. Aha, jo, dobrý, já jsem v Dčku. Tak ještě vydrž. Jo, pojďe. Zbohem žebráku. Cčku, jo? Jo. Ahoj. On se tam na mě šel podívat, mate. Okay. Kaž.
Lucando, ty vole, co to po mně leze? Ruka. A je? Zahazeno. Tak jo, jdu dotáhnout, jo? Zapáčku. No jo, no. Pak tady u mě jsou náboje, jo? Tady u mě. Jo, dělej. Už se tady smetáci u mě začínají zvedat. Nahoře okay. Do běčka. Uh-huh. OK. Já pojď. 75% charged. One more left. Už jen jedna, no. Teď se dáme menší návštěvu. Počkej, ty už to oběhl, jo? Jo. Jsme se minuli, jo. Jdem, odchod. Jo, beru si ještě náboje. Kde to je? Nahoře. Řekni, jak to tam bude. Uh-huh. Už. Aby bylo špatný tam zůstávat. Jo, takže nahoru do Gčka. Hedečko. Ještě patře nahoru. Čup. Nejdem přes Fko? Ne. Tak ne? Ne. Neměli bysme. Jsi to nás hodilo zpátky k tomu Cčku. Jsi to není přes Fko projít. Aha, asi jo. Jo, takže tady máš Ečko, jo, z Ečka, Ečko projít. Ečko? Aha. Ale ono to vypadá, že to FE, tak pojď, no. Přes Fko dojdeme do Ečka a z Ečka pojedeme tím druhým, no. To nic, to dlap. Aby to nepřeskočilo. To je jedno. Tak aspoň víme. Teď už tam nebudem. Hop. Tak, tady do Fka. Jsou tam. Tu ruku klidně zvedni a zahoď. Je tu něco? Tady je ještě ruka. A nic. Ale je to možný, ale otevřelo se Ečko, takže tam jsme se možná nedostali, víš jak. Nebo takhle, nedostali a nejezdila tam ta druhá část, teďka tady má ta druhá plošina. Jo, vlastně. Už je to tu? Oj, žebrák jeden. Ploště na nic? Ne. Prdele, jsme ho nestihli. Už jede dolů. Ta ploště, bez otáče to. Už je tady. Hop. Hej. Tož. Proč to nešlo? Nevím. Jako jsem nechtěl. Co to takového čina zvedat zase? Teď to půjde, pojď. No. Ty nejsi? Ne. Ičko. Aha, ono se točí Ičko, Gčko. Já jdu do Gčka sám. Ty to přeskoč. Do toho Gčka ty se nedostaneš. Do Ička. Tak, nabijeme brokovnici. To je tak nějak proti ním úplně na hovno. Je tu ještě něco kromě lootu? Aha jo, ty půjdeš tam, já jdu sem. Jo. Jasné. Okay. Čau. A pojď řekla, či na to. Rypne. Teďka jenom dolů skočit po hlavě šipku, takže Bčko dolů. Oj.
To bude prdel, to bude prdel. No jo, boss ke mně. Já říkám, kam lezeš. Ne! No. Co na to říct, je to kunda. No, musí zjistit, jak to zastavit. Jeřáb. Pěkný. Co? Ta ruka. To ti jebe, kunda jedna, ale... Pakuj do piče, zmrde. Co ty má, ale? Nevím. Co ty tam má? Ejo, klima. Sindl vypečený. No to je záp. Jsi tam? Jo. Jo, vlastně. Drž. Ale tady přes líčko. Tej vole, sevině skákavá. Tady u mě, jo? Musíte mě klet. Aha. Pěkné, jo. Já mám 50. Fresh out of patience, pal. Jo, no. Mě taky. Pojď spíš do toho prostředka, tam to asi upadne. Tak to by nápoje. To máš domů. Ty vole. Hej. Ono to postupně padá. Já vím, ale to prostě. F, kde je Bčko? Záchytný bod. Ajej. Drž se. Jaký? Uvěříš. Co beru? No, mě to stihni. Já jsem to stihl. Já jsem... Hotovo. Tam tak kuj. Teď to bude sranda. Ajej. No jistě. Jo, jsem po zátku. A ty taky? Ještě. Přidej. Plazíš se do prostředka, vidím. Dáme taky takovou. Už tam skoro budu. Koč. Utíkej Forrester, bude z vás bramborák. Ahoj. Zbojem sráči. Ale jen tak tak, ale. Hasta la vista, madafaka. Že? Jen tak tak? Tak jo, no. Zbojím. A shlánou. Ale ta synchronizace, jak ty jsi tam lezl, kde jsi doprostředkal ty trubky, kam? Okay. To je case? Co se nasledilo? Wait, was that you who just freed us? Looks like you guys saved the day again, huh? Proč se fudí na tebe? I can see your father in you. On chce něco říct. How did you know? Hey, hold on a second. I see you know him. Jenom jsem ho zabil a pohoda. Aha. Jo. But I'm the one that killed him. A to já ho zabil. Ty jsi to věděla. Is you? Yeah. That's right. Chris, better put a leash on that puppy. This is between me and him. Go ahead. Shoot. You have every right to. Bude tam quick time? Ať ho můžu? Nevím.
The world depends on it. Who the hell are you to tell me what to do? Stop it! Put your gun down! Now! Tak to zmáčkni. Můžu? We just following orders? Or was it personal? Both. Jake, please stop. Put a bullet in your head. Put your gun down. Drop your weapon. Don't do this. Cože? Ty jsi minus? On uhnul. Ne, ty jsi minus. There are more things at stake than you and me. Ale byl by hluchý z toho výstřelu ksichtu. A tak trochu oči v hajzlu, no. Ale já a moje muška, no. Pravda. To po mně huláka, ještě hrozný s tebou. Tam vypadá jak nějaká pijavice. Aha. To je tohle. Tady. Já jsem se to podíval. No jo, ženská. Zas na to hrabe. Infekce, máte infekce 100? Jsme imunní? Já bych řekl, že tady to se probudilo, ne? Ty blbá kamera. Já se nemůžu podívat nahoru, to je v prdě. Tak, já tady můžu tady polutovat. Cvak. Jsem se na to chtěl jenom podívat. Hurry, over here! This way! Co tam z... Ah, počkej, Luťando. Však jo, právě. Jasný, chápu. Počkaj všichni. Myslím, že jsem nad tím šel jenom. Jo, chybujte, ještě kluci. Kam to zase běháš? A jo, ty jdeš s tím na druhou stranu, okej. No jí, já musím jít s tím blbcem. Jsi očividně, jo, no. Pane bože. Ne, já nechci jít s ním. Užij si to s ním. To je do prdele. Jo, tam zůstal Lutík dole, a co? Co to je? No já jde to, co je to rozkopnout, hlava se tomu dá. Co to mi střílí? Odkud? Aha. To je snajpa. Co? Dám pokoj. Co, ne, že bys tam měl málo sniperů, něco ti tam skáče. Pojde. Chill. Hoda, ale ty spíš fungujou taky. Máš tam NPCčka, to ti pomůže. Taky. Stav ideál. Ale mu chuj nevěřím teda. Au! To je žir tablety jak tablety. Co? Dobrý. Mám tady toho kuka. Cípni, šmejde. Ta bazuka. Už lehl. Tam je tolik ludu, co tam zůstává, ach jo. Tu taky. Tam vidím jenom to modrý. Co, jak se ti směle? Dobrý, nic nemusím dělat, on to dělá všechno sám skoro.
Já chci úplně čacuť. Já mu nevěřím, já ti budu věřit to postavě. Bacha, už se to pouští. A je, že by boss nějaký? Nějaký boss mám boss? Myslím, že na tohle to máme malé zbraně. Hodně malé zbraně. Look out! Už se to líhne, ať je to, co je to. Ahoj! Ať si co si pal do piči. Jajo. Asi ne. Get moving! We got it from here! Let's go! Tak jsme se trošku vyměnili zpátky do správných týmů. Ale to je problém nás v Chrisové lince, takže pohoda. To po mně hulákáš. Chtěl dát high five, aby jsme hnuli. To po mně, co mě po mně hulákáš, to je s tobou. Tehře. Co zas? Jdu. We're getting out of here. And you're gonna save the world. Možná. You're right. Let's go. Yeah. Sedím, že jsem tě ještě nenaflákal. Sedím. Občas. To je. I'm through with this. Ty jsi nechtěl ani sundat ručník v koupelně. Ručník dolů a předklonit. Tak možná budu pislat, když to stáváme. No ano, to je, abychom ho používali hodně. A nejenom toho, ale do snajperky. Ooo. No to je místo, kam měl ten velký spadnout. Tohle se mě nelíbí. V případě pruseru. No. Zase mám první. Aha. Au, to byly moje nohy. A teď je jenom praskání za náma. To lano vypadá betelně. Akorát, že vůbec. Takže kdo první letí do lávy? Ty? No pa. Co to zmá na té ruce? No a. Díky. To se mě nelíbí. Máš nějaký zápalný? Come get some, you ugly son of a bitch! Jerry, we gotta take this fight somewhere else! Uh-huh. Let's do it! Oof, hey boy! Yeah. Moje cestička pašla v pizdu. Mašičku jsem se tam rozděl. Pohni! Snažím se! On už jde. Máš kost? Sure. Pedničky tam jsou? Jsou no. Zelené brinky. Aha, bylinka no. Já na to nemám místo.
To přichá, otepovat. Au! Ale bolelo. No jo, no. No, máme nějak sundat, ne? Hlavně nestůj u mě. Takže byla láva už. Aha, tam se nedá dostat. Tam taky ne. Asi. OK. Co jsi to tam měl? Jsem to použil. Ty vole. Single jeden. Zabij! Vedle. Saka, přebijím. Ty vole, au. Bude ta lávice blbě chodí. No mi povědej, když jsem do ní skočil. Au, a to byla pěkná patka. Tak kam ho máme trefit, nebo? Dobře, chal, potepuj. OK. Lame. Kam? Jo. Nevím. To je za ty šoky? Moje nyní, ty buzerant. Aha. Sure. Aha. Už jsi to. Okay, no. Já nesíhám se ani podívat, co to tam ukazuje. Tady je dobré, abych ho zhodil. S tím kontenérem. Asi. Tyjo. Já mám utěkejt možná. Tak dělej něco, ale tam nahoře. Snažím se. Takhle, pouším, pojďte ne, zapojď to tepím. Ne? Sto jsem zmáčka, Space. Tak já musím tepít kontejner, víš, musím tepít.
Dobrý, ale já ten shifter mačkám, takže fuck off, bro. Pakuj, zmrde. Dělej. Spadni, píčo. A já, no. Ženská neschopná. Ej! Já ti dám ženská neschopná. Ty vole, měl se ho trefit kontejnerem, víc jsem potom je nechtěl. A bacha. To tam nemůžu. Víš, jak, to blbě, víš, jak se to blbě vyvíje, já. Ta správná. Já si myslím, že s panem to, že nebude asi. Nemám svou zbraň, jak svou pistolku. Na pistoli ser, blež bluňk. Počkej, kam potřebuji jít? Lodička. A... Tady je břík, asi, u mě. Jsi sem? A jo, po žebříku. No. Co, jsem musel chytnout Enrage a vymlátit mu zuby. Pojď. Tam jsi. Tady žádná bedna, nic? Ne, takže nebyla. No, myslím, že toto už by snad nemusel rozdýchat. Doufejme. Satisfying. Teď je spodvolní o zařízení. A jenom obušek. Já taky nemám žádné zbraně. Kop. Aspoň se nás podali za ten obušek, aspoň že mi nechali. Teda. A co jestli tady objeví? No jo. Mám takový podezření. Tam nějak chyběly bezpečnostní pásy, mi přijde. Jo? Yeah, there's no goddamn steering. A je, ještě žije. Jebe ti. Asi to málem do, asi to málem domáčil. Asi. Pravý. Levý pravý, levý pravý. Musíme ještě zrychlit. No až ty zmrde. Padni. Blbý mačka, to je blbý pravý. Další náklad. Asi jedeme příliš pomalu. Někdo se na nás dobývá. Kvěčko, dělej. A tím se. Hej, co to držíš? A, další. Zachytej. No, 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 Maje Magnum. Není nabitý.
Přepět se mi ruka. Přepála se mi ruka. Jenom. To vedle. Můžeš štipnout? Konečně. Nebo ne. Už mě nebaví tenhle pot. Dobře? Ty mě taky. Zatím aspoň pusu. Co? Oh. Teď dotaz, kde to má brzdy? Brzdy se valí za náma. Potřeba. Finish. Za Jakea. Oh. Za 2 hodinky. Sady. No já, teď. No. No tak. 8 hodin jsme to hráli. To nejde skipnout ani? Je. Titulky se vážně nedají skipnout. To ti jebe. Alebo že by, jo? Už. To se taky leklo. Oh. No je. Jake Wesker's blood sample was handed over to the UN's leading researchers, along with 6 months worth of test results retrieved from Neo Umbrella's archives. With the data now in the right hands, things seem to be finally settling down. Following Jake's rescue, doesn't give Zorky out. His relationship to Albert Wesker as top secret. Dodržel zásadu 2-0. Už ho stihl opustil. A zaplatili ti, nebo nezaplatili? Vím já. Asi ne. Asi. Kafičko. To je luxus. No, je to mě zvolal. Že by ty? No 50%? Na $50. Duh. Nebo na $50. To je hrozný s ním. Můžu jenom vidí peníze. Z 50 mega na 50 babek. Tak to jo. Zbytek, Jake. Zbytek si nech. Prej, tady máš motorku, to ti stačí. A jako jo, bylo to pěkný. Za mě, Jake, příběh. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.